Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na posledním z koncertního cyklu Pavel Šporcl 6x v obýváku. Very nice evening, ladies and gentlemen, and welcome to my living room. We are joined today by the viewers of the Violin channel, and I welcome you for my final concert of my concert series 6x in my living room. Dnes večer jsem si pro vás připravil speciální program. Program, ve kterém vám zahraju kompletní Čajkovského houslový koncert. Což by možná nebylo až tak významné. Významný je ale fakt, že samozřejmě tady u mě nemám symfonický orchestr. A tak použiji nahraný hudební základ. Posledních 6 dní jsem nedělal takřka nic jiného, než že jsem ten originální hudební základ editoval, zrychloval kousky, zpomaloval, dělal určitá rubáta. A je to možná opravdu poprvé v životě, co nebude orchestr doprovázet mě, ale já budu doprovázet orchestr. A tak mi držte palce. Today's program is a very, very special one. I will play the complete Tchaikovsky Violin Concerto, my very, very favorite piece, which I also recorded with the Czech film, but I don't have the Czech Philharmonic here, of course, in my living room, but I have, and maybe for the first time in the history, a backing track, a backing orchestra track, which for past 6 days I edited. I was sitting by the notebook and computer, and for 6, maybe 7 hours a day, I was editing the orchestra part, making it a little faster, somewhere a little slower, some rubatos, and it was really a very interesting experience. And maybe for the first time in my life, I will not be accompanied by orchestra, but I will accompany the orchestra or the backing track, if you wish. So wish me luck, because it will be really very exciting for me, and I hope it will be exciting for you as well. Jak jsem říkal, posledních 6 dní jsem seděl u počítače možná 6-7 hodin denně a různě jsem zrychloval a zpomaloval, takže i pro mě to dnes bude naprosto ojedinělá zkušenost a doufám, že se vám bude mé provedení líbit a že to si krásně dnešní večer užijem. Tak pojďme na to, Čajkovského houslový koncert. So let's go, this is Pavel Šporcl and his Tchaikovsky Violin Concerto. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Strange feeling when after such a incredible ending there is no whatever applause, but I'm used to it. As I said, this is my sixth concert in a cycle, so I'm used to it. Je velmi zvláštní neslyšet samozřejmě žádný potlesk po tak úžasném díle, ne. Ale jak jsem už říkal, dnešní koncert je závěrečný v mém cyklu. 6 koncert v obýváku a tak už jsem na to zvyklý. Přesto doufám, že se vám toto první naše společné vystoupení líbilo a že jste si ho užili stejně jako já a že jste měli ouška stále napjaté, co se bude v této skladbě dít. Well, anyway, I hope so much that you enjoyed this concert, this very special occasion and probably really the first time when a complete concerto was played with the backing track. But the times are like that. But of course, I hope we will get to normal times and I will be able to play this wonderful concerto again with a real symphony, especially physical orchestra and conductor, so we can watch each other. Dámy a pánové, já věřím, kdybyste byli na koncertě, že byste ještě stále teď tleskali a že byste si vytleskali přídavek a já vám ho velmi rád zahraju na úplný závěr. Předtím bych vám rád popřál co nejkrásnější Velikonoce, i když ty letošní budou samozřejmě velmi speciální a jiné než ty každoroční, ale doufejme, že se situace brzy uklidní, vyjasní a že se zase budeme moci dívat na normálních koncertech. Dnešní tedy cyklus koncertu tímto streamem končí. To neznamená, že budu odpočívat určitě, pokud budu opět něco vysílat, samozřejmě se to dozvíte. Já vám na závěr zahraju skladbu Johanna Sebastiana Bacha, která se k Velikonocům samozřejmě velice hodí, tedy Bachova hudba, a bude to jeho gavota. Well, I would love to wish you happy Easter, and I hope we will get very soon to a normal again situation that
when we will be able to see each other in person. But and I hope to play the Tchaikovsky Concerto again with a physical orchestra and conductor. So I wish you happy Easter, and I will finish with a wonderful piece by Johann Sebastian Bach, which I like very, very much. It's called the Gavotte. Krásný dobrý večer and a good day to the United States.